Důvod, proč sem přicházím, je takového choulostivějšího rázu. Já si myslím, že téma nevěry se strašně přeceňuje a myslím si, že nejdůležitější je to, jestli ty dva jsou ve vztahu šťastní. A kdo je víc nevěrný nebo míň nevěrný, má smysl jenom ve chvíli to řešit, kdy jeden z nich je kvůli tomu nešťastný. Jinak je to úplně jedno. A i to, jestli si lidi budou věrní celý život, nebo nikdy, nebo budou žít polyamorně. Prostě my se přestáváme trošku ptát na ten výsledek. Jestli se ráno budíme a těšíme se na ten den, a to je podle mě jako jeden. Nevěra je součást života, jak jídlo, jak cokoliv. Thank you.